Ahoj, opět se hlásí doktor tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Blood West, tedy Krvavý západ. Krvavý západ je hra, která je v přibližném přístupu. Uh, je za 12,50 euro. A je to velmi, velmi zajímavá hra, která trošku klame tělem. Uh, klame trošku tím, co jsem si myslel, že to je, a ono to je něco jiného. A to se podíváme. Je to hra, která má tady na úvodu nějakou sexy slečnu s hnusným pařátem a nevím proč je tady sexy slečna, ale proč ne. Asi nastavení takový relativně normální, jde to, máme tady nějaké nastavení rozlišení a máme tu i možnost přepínat full screen borderless, jednotlivý posouvátka pro audio, což je paráda vždycky, při nastavení klávesových zkratek, nebo jednotlivých kláves, což je taky skvělý. Je tu jazyk, který samozřejmě náš to nepodporuje, teda aspoň myslím. English, English, ok, dobrá, English, tak a tady, jo, no o čem to je, no pojďme se podívat, o čem to je, já mám tady rozehráno, trochu, trochu jsme to hráli na, na streamu, Mám hodinu tři čtvrtě odehráno a... Je to, je to zajímavá hra, která já myslel původně, že to, bude, že to bude střílečka, taková teďka v poslední době vychází hodně stříleček ve, starém ve starým takovém stylu a la Doom, Duke Nukem a Wolfenstein a podobně, kdy prostě kosíte nebo Blad, Hexen a třeba vím co ještě, bývalo a kosíte, kosíte, stovky nepřátel všemožnýma zajímavýma zbraněma. No a tohle ten případ úplně není. Tohle je více stealth, více takový jako plížící, více můžete tady zabíjet potichu de přátelé, takový jako ala hitman, trošku, trošku takový jako ve smyslu, někdo to přirovnával k systém šoku, Uh, lehce, že, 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 to je podobný. Mně, pro mě osobně, k čemu jsem tak dospěl na tom streamu, když jsme to hráli, je tahle hra strašně podobná Stone Shardu. Ačkoliv <laughs> se to samozřejmě na první pohled jako hodně nezdá. A je to jiný, jiný žánr, že jo? Střílečka z první osoby a tam to je zase RPGčko, s pohledem ze zhora, část ještě tahový ještě, tak si myslím, že ty hry jsou si velmi, velmi podobný v mnoha ohledech. Už jenom teďka se podívejme na ten inventář, který tady máme. Máme tady nějakou zbraň primární, sekundární. My máte zbraně na dálku, na blízko, máme tu i sekeru, máme i nože nějaký, je tu luk, máme vinčestrovku. Do těch zbraní používáte jednotlivý náboje, který můžete ze zbraní vyndávat. Máte, jedno, máte určitý typy nábojů, máte náboje, který ty, každý, každý ten náboj dělá nějakou damage nebo respektive ty zbraně dělají demič, ale ty náboje jsou různého typu, třeba tohle je zápalná munice, takže můžete uh, mít a nebo, nebo zde má, ano, tady máme zlaté náboje, mám dva zlaté náboje, které dělají o 100% větší poškození. Pak máte nějaké příslušenství, nějaké accessories, jakoby doplníky, které můžete mít. Většinou jsou to nějaké věci zdravotního typu, bandáže, aby vám to zastavilo krvácení, lektvar, který vám doplní zdraví a nějaké další asi věci, které jsme ještě úplně neobjevili. A pak tady máme artefakty, které zatím, co jsem tak jako koukal, tak ty artefakty uh, přidávají něco, nějak, mají nějaký pozitivní, ale zároveň i negativní efekt. Takže to není nikdy, že by to bylo strašně jako super, jo, mám artefakt dobrý, budu lepší. Ne, ono to něco přidá, přidále, něco vám to sebere. Třeba tohle bírko konkrétně mi zvyšuje regeneraci staminy, O 25%, což stamina je potřeba na běhání a mlácení sekerou, ještě možná na něco, nevím. A naopak, ale snižuje tu maximální staminu o 25%. Jo? Takže nevím, vždycky nějaká výměna něco za něco. Plus třeba tady mám tenhle nějaký kyselinový váček nebo něco, co jsem našel. A to zvýší rezistenci vůči kyselinám, protože tady jsou takový hnusáci, kteří na vás plivou kyselinu, Tak o 50% to zvýší tu rezistenci vůči těm kyselinám, ale naopak to sníží HP, tedy hitpointy, tedy zdraví moje o 15%. Takže vždycky tam něco za něco. Já jsem nechtěl zvyšovat HP, protože těch kyselinových šmejdů já tolik nepotkám. Máme tu mapu, mapa mapa vypadá takhle. Musím říct, že to předběží přístup, přístup relativně ještě, jako ta hra je v menším nějakým. Um, No, co to tam není, řekněme. A, a je to. Ježíš Maria, na kolik hodin to psali někde? Myslím, že jsem narazil, že to je na nějakých 5-6 hodin. něco to takovýho, jo? že se to dá projít. Samozřejmě, člověk to může strávit, myslím, že mnohem víc času. Takže to že to nikdo projde za pět hodin, neznamená, že vám to nebude trvat třeba 8 hodin a podobně. Jo. Takže máme tady, máme tady brokovníci, máme tady pistol, můžete mířit, jo, brokovníci taky, jo, takže to je, to je paráda. Já jsem našel nějakou super duper brokovníci, myslím, že decapitator. Ano, decapitator, což je brokovnice, která, když se trefím do hlavy, když mám headshot, tak mi, vylečí mi opět HPček. Jo, a tady se právě dostáváme k tomu, k tomu, proč si myslím, že to je podobný strašně jako Stone Není to, není to běžná střílečka, kdy prostě máte nějakou zbraň a hledáte stovky balíků munice a sbíráte nějaký HPčka, někde nějaký lékárničky, vždycky narazíte, vás to vyléčí a zbroj a tak dále. Každá ta zbraň má nějaký parametry, nějaký staty. Jo? Tohle to dělá 65 damage primární útok. Ty zbraně můžou mít primární, sekundární útok často Efektivní dosah je 8 metrů a to zase to, tahle zbraň má má jiný, jo, jiný dostřel a jiný, jiný poškození. My tady máme NPCčka, vy chodíte po mapě, je tady příběh nějaký, jste prostě nějaký kovboj, který se dostane do nějakého světa démonů, nebo já nevím, vás to prostě oživí v jiný dimenzi možná, nebo něco v tom smyslu, bavíte se tady, bavíte se tady s totemem. Even we the in pools here. Mají to, maj to, všechno namluvený, což je paráda, jo? to už, už dokazuje, že to není zase takový jako amatérský, uh, amatérský přístup, uh, namluvený je to navíc hezky, takže to je fajn. Uh, on vám zadává úkoly, je tady nějaká taková ta hlavní příběhová linka, plus jsou tu NPC -čka nějaký, který vám dávají jaký, řekněme, vedlejší úkoly. Jo? Takže ty, ty úkoly, které dostáváte, jsou zvýrazněny na mapě tady těma s těma ikonkama. To možná by šlo graficky udělat trošku líp, to je taky hodně obyčejní. Zatím máte fakt detail tohle. To. Tady máte dokonce jako legendu nějakou, takže víme, že jsme tady. Tyhle ty, tohle safe zone, respektive to vyznačuje ty NPCčka, tam si můžete obchodovat a tam to je taky v podstatě spawn point, když vás zabijou, tak tam se znovu objevíte. Uh, tyhle ty křížky, no, ty X, to jsou, to jsou vlastně ukolika máte jít a co máte kde dělat. No, tady si můžeme třeba promluvit s jodou. Můžeme obchodovat, jo, takže vidíte, tady máte na výběr nějaký obchod, máte peníze, 132 peněz, peníze získáváte tím, že prostě sbíráte bordel z těch zabitých nepřátel a prodáváte, jo, jo, jako asi nic, nic. nic jiného tady není, tady jsou nějaký další, jo, tady jsou catcher, další artefakt, Uh, maximální stamina se zvedá o 50%. OK, tak jsou tu čistě i pozitivní artefakty. Výborně, tak jsme přišli na to, že jsou tu i čistě pozitivní artefakty. Já jsem to zatím našel jenom čistě negativní, nebo či jako pozitivní i negativní zároveň. Takže možná jsou to taky ty lepší, které jsou jenom pozitivní. Třeba, tady máme nějaký nůž, tady jsou lepší pistole, že jo? To mají různou kvalitu ty v zbraně, takže to můžete všechno vybírat si. Molotov tu je, dynamit tu je, jo? lektvary různý, který vás to. Já mám strašně málo peněz, mám 132, za to si koupím jeden lektvar. Lektvar stojí stovku, no? to je prostě. Těch peněz tady člověk vydělává strašně málo. Tady máte svoji bednu, tam můžete dávat věci, jako když, když něco. Uh když něco uh, potřebujete odložit nebo takhle a zatím asi nic. Tak, no, můžeme se vydat, vydat uh, dál na cestu. Tady je, tady je napravo taková pevnost, tam je to docela těžký se tam probít, já tam mám úkol teda, ale nevím, jestli... Jim Jo, Jim, Jim je, je, tenhle, tohle NPC. To možná bude jednodušší úkol, prvé ten. Tohle. Já jsem tady zkoušel. tady, tady byl, tady jsme měli jeden takový jako větší uh, úkol na streamu v. Uh, to je takový kostel. To je takový kostel uh, starý, rozpadlý, tam jsou démoni plný a podzemí je plný démonů. Takže tam jsme, tam jsme na streamu, kdo se chce kouknout, tak může na Twitchi na záznam. A jsme to procházeli asi hodinku a půl a tady máme nějaký nepřátelé. Uh, je, je, super, že vlastně každá, uh, že, že, třeba ta Winchesterovka má větší zoom než ta brokovnice a já nemám náboje navíc, takže já musím nabít. Můžu přerušit nabíjení? Nemůžu. To je škoda. To by, to by měli přidat do prčic, protože teď tady fakt záleží třeba na každém náboji a já, nechci, já, jsem nechtěl nabíjet třeba 15 nábojů, protože ta puška je fajn na dostřel, ale jakmile jsou blízko, jo, jakmile, jak, mě vidí, mimochodem, tamhle ten ukazatel, takže mě vidí. Jakmile se to naplní, tak, je, tak se s a půjdou pro, pro, na mě. Takže e, ta puška má damage 20, jo. Pistol moje má 22, protože já mám lepší pistol než tu pušku, no, stejně dobro asi. Ale ta pistol má 25 metrů a ta puška má 35 metrů, takže s tou puškou já dostřelím dál efektivněji. Jo? Ale na blízkou už je to jedno, že? Nebo lepší je použít tu pistol. Takže když náboje dám do pistole, tak e, je to takový naprtno. Tak zkusíme, zkusíme, to tady obejít. Jo, jenže já nemám ani v revolveru. Tohle to ale není ta věž, věž je tady tudy. Musíme tam, asi. Takže jo, je tady svět takový uh, relativně prázdnej, nebo prázdnej, no jsou tu body zájmu, v podstatě chodíte uh, Musíte si dávat taky pozor na hluk, to tady taky hraje velkou roli. Zkusíme tenhle ty vymlátit, uvidíme. Au, oh, to je ta sexy slečna. OK, wow, jsou docela, jsou docela drsný hoši. Můžete vydávat náboje, můžete vydávat náboje i z těch zbraní, co třeba najdete, takže uh, to je taky docela fajn. No, tak já jsem vystřelil všechno, tak tam dáme to zápal, tu zápalnou munici. Můžete přepínat i takhle mezi nábojem a pomocí Ečka, e můžete, uh, když máte těch uh, typů munice víc, tak můžete přepnout. Tahle měla brokovnici, jo, OK. Rusty shotgun, OK, take all. Jo, takže proto byla, oh je Parchant. Nebo kdo mě vidí? Kdo mě vidí? Z uh, je munice nějaká a nějaká pírko. Ten loot uh, zatím musím říct, že je takový hodně omezený, monotónní. U těch jednotlivých typů nepřátel, jo. Respektive, teď víte v podstatě, když zabijete je, je tohle nepřítele, třeba opeřeného on je tady zatím tři, čtyři, teďka jsem našel, pět typů nepřátel jsem viděl zatím. Uh, tohle je druhý typ, se kterým se setkáte, první je takový úplně bez zbraní, ten na vás běží na blízko. Oh, to nezabilo. To byl headshot, což mi přidalo pět HPček zpátky. Uh, tam jsou, tam jsou nepřátelé na blízko, který mají zuby, jenom takový, z nich padají, takže za, za to máte pět, uh, za to máte pět dolarů. Oh, nevím, jestli se mi podaří ho zabít. Ano, podařilo, výborně, headshot. Tak, uh... Za ty, máte, za ty zuby, které z nich padají z těch obyčejných na blízku, máte 5 dolarů, z on z padá pistol a to pírko většinou. Jo? a pak jsou tady další nepřátelé, nějaký plivači, ty kyseliny. Tady my můžeme vzít, uh, on měl tohle 100, co to je, 60 damage. 65 damage. Decapitator je lepší, no? 8 metrů, tohle je 7 metrů. Máme lepší, ok. Má to munici nemá, to prodáme potom. 15 dolarů, ty, ty ceny jsou tady příšerný. Unstuck ammo, takže vyndáme munici. Na to vyndávání munice, to, to bych to bych jako v opravdu, to by se mi líbilo, kdyby přidali klávesovou zkratku, protože to je dost otravný. A jedna z věcí, která je tady ještě taková jako relativně hodně špatná, je ten management toho uh, toho inventáře ve smyslu toho srovnávání jo, těch věcí. To je tady docela tragický, jak se ty věci uh, je to takový jako neautomatický v, v, Stone Shardu. Já nemůžu třeba nahradit, nemůžete nahradit věc, jako když se vám tam nevejde, musíte to fakt jako manuálně všechno přerovnávat, ne, není tady žádný autosort, nic podobného. To je ještě hodně takový omezený v tomhle ohledu. My si přebijeme, dáme si tam Dáme si tam normální munici, zkusíme to tady obhlídnout, jestli se tady něco nachází. Takže jako zatím ta hra má, je to fajn koncept, je to už uh, uh, jako, je to hratelný, je to v pohodě hratelný, není to nic, uh, nic co by, to nic, a ah, tady je rukavice, okay. Nic, uh, co by bylo jenom jakože, je, to vypadá hezky, snad z toho někdy za x let bude hra. Jako z toho je hra, jo, akorát... u uh, ulice tady. Akorát, akorát, toho obsahu myslím, že tady ještě tolik není. A ten, který tady je, tak rozhodně by mohl být časem do budoucna nějak rozmanitější. Ne, ne takhle řekněme jako jednoduchý, takže to, to by bylo rozhodně super, kdyby to pak trošku vylepšili. No, tady jsme to asi všechno prohledali. Co jsme to teda našli? Rukavice. Faster reloading. Oh, artefakt. No, super. Tak, je tu, je tu určitý typ jakoby zranění typu, není to jako, není to v tomhle ohledu, to není úplně jako stone shard ve stylu, že máte prostě, že máte, tam je tělo. A tam je víc přátel. je ještě ten opancéřovaný s, s tou, rakví. Že máte, Shit že máte různé typy zranění a šílenství a prostě, jo, s tou je v tomhle hrozně promakaný. To, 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 tahle hra se tomu ani nepřibližuje. Máte tady fakt jako základ ve smyslu, to je ten plivač ty kyseliny. Máte tady ten základ ve smyslu uh, krvácíte. <laughs> jo, jako máte krvácí, dobrý. Gratuluju. <laughs> Ale <clears throat> to je všechno. Víc, víc toho tady není. Žádná jako... Byl ten nový nepřítel, ten horník žádný typ jako zlomenin, nebo asi to, nebo nenarezl jsem zatím na to. Můžete házet šutr, jo, mimochodem, můžeme jako takhle vzít a hodit šutr. A to, jsem, to jsem neudělal moc dobře. E já jsem to hodil přímo na něj. <laughs> OK. E bude se hodit brokovnice na to? Asi možná spíš. Tenhle chodí na blízko, to je ten z těch základních nepřátel, ale je pancéřovaný. Aha, oni mě všichni našli. A, ah, pistol. Výborně. Musíme zabít tohohle. OK, super, headshot. Au! To byl zásah, ale... Zkusíme... Nemůžete přerušit nabíjení, ale musíte levým tlačítkem. Tak, to byl zásah, dobrý. No, není to vyloženě akční jako hra ve smyslu. No, tady jsou si ty zuby. Za tři dolary dokonce, fuj. A vystřelí takový munice a máte z, toho, je, máte z toho jeden zub, jo. Není to vyloženě akční hra ve stylu nějakého hexenu, nějakého blada nebo něco, něco, v tom ohledu, jo, že prostě vlítnete a vystřílíte stovky nábojů na nepřátele. ale tohle se dalo samozřejmě udělat mnohem, Uh, nějak decentněji, řekněme, nějakým způsobem uh, tady víc jako opatrně jít, někoho zabít sekerou, ušetřit víc munice a tak dále, a tak dále, to rozhodně, to rozhodně tady v té hře A je to, je to, fakt zajímavý koncept tohle, co uh, v posledních letech se vrací tyhle střílečky, jakože je fakt uh, střílečky typu, jak jsem už zmiňoval, xkrát, kde kosíte stovky nepřátel, ale e, moc se nevrací střílečky typu e, těch takových víc stealth, takových těch retro stealth akcí, kdy e, musíte se prostě plížit trošku. E, Tohle to jako úplně připomíná, teda plížení, o co si budeme povídat, ale <laughs> ale e, můžete to můžete tak hrát i. E, samozřejmě, to není úplně asi primárně určený na to e, tahle hra, ale, ale, uf, jsem se lekl, <laughs> ale dá se to, no, takže mm, to je rozhodně jedna z možností, jak, jak to hledá. ta hra, je, ta hra je vlastně to, co nabízí a to, co dělá, to, co si jako přece vzala, asi tak dělá velmi dobře a to se mi líbí. Já to, to, už, to už asi nevoketáme nebo kecáme tím kamenem. Au! Au! Oh! Rychle pryč! Já jsem zapomněl, že mám jenom 30 HPček. Rychle se napijeme. Uh, bandáž zastavuje krvácení, protože krvácení vám se vám bere určitý počet HPček. Uh, ono pak samo přestane. To krvácení, jo, takže... Uh, to je... to je... brát, je to taky potřeba brát v potaz. Samo přestane, ale se vede vám to určitý počet HPček. Takže dobrý fajn to asi jako zastavit v, co nejrychleji a pak, pak co, pak zde máte, jo a ta bandáž vám ještě období trošičku jako zdraví, trošku zdraví vám to přidá, myslím, že 5, 10, moc, moc ne no. Moc toho zdraví, no Čeká, víte, pak máme tady tenhle ten uh, lektvar, uh, lektvar větší za 100 dolarů, který, který mi vlastně uh, doplní 70 zdraví, 70 hapeček po dobu po dobu 20 vteřin. je okay, tady nějaká zpráva, tam ještě tady oblídneme, jestli tady není nějaký šmejt. Tady byl ještě jeden, ne? To chování těch nepřátel uh, není úplně špatný a není úplně nějak extra jako dobrý. Jo, kolikrát zabijete uh, nepřítele který je relativně vedle svého kámoše. Hele, podkova. A nic. A nic se nestane, jo. nejde po vás, nezbudíte pozornost. A občas, občas prostě najednou po vás jde celá grupa, takže... je to takový všelijaký asi. tak malinký, já si myslím, že to zabere dvakrát dva, ale to je takový malinký 15 dolarů. My za muset zpátky do toho, do... Aha, to je, to je světlo, tak kus světla, myslím, že to je papír nějaký. Uh, budeme muset jít za chvilku. O, oh, lektvár! Ty bláho! Pecka! A mince! Mince, mince, mince! Shotcoin. Každý zabitý nepřátel ti dá 3 dolary! Oh, oh. Tak to... Pozor! Uh, jak to tady teďka můžeme jako přerovnat, aby se mi tam vešla... No, no nijak, no. Takže tohle zahodíme. Vez... Jo, počkej, to je dvakrát dva, OK. Ten, inventář je tady takový. To musíme dát sem. To můžeme zase vzít. A to je všechno. Ten loot tady... O, -o. Ten loot tady není, kdo ví, jak... Pět hápeček doplněno, výborně. Tady není kdo ví, jak jako bohatý. Nenacházíte Uh, nebudete tu nacházet stovky, stovky předmětů a uh, nábojů a tak dále. One use only, tohle mě teleportuje. A je to jenom na jedno použití. To je docela blbý. Můžeme přebít? Nemůžeme, Ok. Uh, nepřátelé se tu uh, respawnujou. různě. Není to, nemá to žádný jako vyloženě... Nenašel jsem v tom nějaký vzorec, jako... Pff, abych pravdu řekl. Jo, ten vzorec tady je takový zvláštní občas. Možná je to časově, ale dost se mi stávalo, že některý prostě nepřátelé, který jsem zabil jako první, tak furt nebyli desponovaný a nepřátelé, který jsem zabil až po nich, tak už byli. Takže nevím, jak to tady, tohle to funguje. Zkusíme to použít teleportu safe zone, uvidíme, jak to funguje. Tak to mě vrátí sem. No a my můžeme tady s tímhle joudou vyobchodovat nějaký. Závod, Počkej. Počkej, o co jsem udělal? Ježíš, já jsem odmítl mu dát ty věci, co jsme udělali. Ne, já jsem to od, od, od odmítl, já jsem, já myslím, že to je, tam vždycky, když si chcete obchodovat, tak je tam ještě jako hláška, kterou můžete odpinknout a... OK, tak nic, sakra. Uh, tyhle věci prodáme, to já nepotřebuju, ty pírka prodáme, těch nacházíte šílené množství a ty peníze, ty, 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 revolvery samozřejmě, tohle to prodáme taky, ten silver plate. Uh, a to by bylo asi dobrý. Jo, máme teda, máme teda 276 peněz. Lektvar mám, ten nepotřebuji další. Nějakou munici by to asi chtělo. Zkusíme, má jenom 11 nábojů, tak si je vezmeme všechny. A dva náboje do brokovnice. Co je to, len 100. stříbrný náboje? Uh, to zvyšuje poškození vůči duchům o 200%. To je paráda. Jako jsou tu duchové, ale tady s nimi asi bojovat teďka nebudeme, takže to necháme bejt a jo, si se můžeme vrátit asi zpátky do té věže. No, já myslím, že tohle by asi stačilo víceméně tenhle pohled na na Blood West v podstatě to jádro jsme asi jsme si ukázali Uh, víc jako do hloubky mi přijde, že to jako úplně nejde. Myslím si, že tady je boss na konci, že bojujete s nějakýma bossama. Jo? že jsou tu, že jsou tu jako, jako, jako horší nepřátelé, kromě tělen z těch základních. Mm, takže to je rozhodně fajn, někde, někde to psali že v recenzích na Steamu. A nevím, pravděpodobně na konci toho příběhu já musím dobojovat tu pevnost, pak je tady ještě cesta do, pak ještě město možná, jestli mi to dá hodit jako nějaký úkol dultuje, farmatuje, broil grounds. Jako rozhodně mi přijde, že to je navíc hodin, než psali. Možná to byla starší recenze, jenom jsem si nevšiml data, že ta hra je v aktivním vývoji a jo, jako je to, je to rozhodně, je to rozhodně fajn. Za 12.50, já si teda ještě pro jistotu ujistím, že to je fakt přeběžný přístup. Ano, je to přeběžný přístup, protože teďka v posledních jako době mi přijde, že spousta her Uh, který vypadá jako, že jsou předběžný přístup, tak jako ve výsledku předběžný přístup nejsou. Uh, a pak hry, který uh, a si, který si říkáte, že jsou téměř hotový, tak uh, jsou předběžný přístup. No, takže občas tady budete bloudit takovýma jeskyněma u uh, u Lektvar další. No nekecejte. A A oh. Ty šmejde, pojď sem. Ah, on plive. Oh, jo, a jednu věc jsme si neukázali, a já bych to málem ukončil ty vole. a jednu věc jsme si neukázali, kurň, já jsem tady byl za, za, za braný takhle do toho soube, vezmeme tohle, to super bandáž, alektvár, ty kráso. Eh, rozhodně budou mít větší výhodu tady lidi, kteří mají lepší mušku, jo? To, to, to nepochybně, to jsme si teďka ukázali. Tak, jedna věc zásadní. Inventář, viděli jsme. Druhá věc, žurnál. Jo, máte tady nějaký úkoly, prostě hezky to je udělaný, obrázky k tomu, nějaký popisek, eh, to musíme vrátit tomu Jimovi, jsme to furt nedodělali do prčic. A tady jsou nějaký, nějaký poznámky, jako popisky, jako příběh, lore toho, toho daného místa tady a tak dále. No a pak je tady tohle, což jsou skilly. Takže to je další věc, proč mi to přišlo trošku podobné jako tomu, tomu Stone Shardu, že, že zde máte skill pointy, který získáte levelováním, ano, levelujete, získáváte zkušenosti. Není na to tady úplně kladen nějaký extra důraz mi přijde, že to je tady tak jako by the way, tak jako mimochodem daná mechanika uh, trošku. Uh, nevím, to je, působí to tak na mě. Možná to je jenom můj problém, ale působí to tak trošku na mě. Není tu žádný strom, že byste postupně něco odemykali a šli prostě cestou nějakou jste si vybrali ale můžete si vybírat, co chcete. Jo, vám to stojí určitý počet bodů, 3, 2, 1 a tak dále. A vy dostanete za level 3 body, myslím, že je vždycky. A ty si můžete rozdělit, buď to 1, 1, 1, nebo 2, 1, nebo jenom 3, že jo? A nebo si je nechat do příště, co už vám jako asi vyhovuje víc. Záleží na vás. Takže tady je třeba, že poškození zvýšeno o 200 pro útoky zblízka, když máte méně jak 25 HPček. Taky vše možný situační věci. Dalších 10% šance k, k, nacházení nábojů, když, když lootujete. Takže i těma skelama můžete trošku ten loot jako podpořit minimálně množstevně, ne jako nějakou rozmanitostí, což bych asi chtěl trošku nějak. I když jako zase na druhou stranu si člověk říká, jaký je rozdíl v tom, že si najdu 5 nebo deset různých věcí, které stejně prodám a mají stejně jenom jeden jako uh, účel a to prodat je a získat peníze a vůči tomu, když tam je jeden předmět, který prostě prodám. Ano, jako výsledek je stejný, je to předmět určený k prodeji, získávám za peníze, nic jiného s tím nedělám, akorát vypadá jinak, ale dodává to takovou tu jako uh, rozmanitost v té hře, že nenecházím furt jenom zuby, furt jenom pírka. Jo, to, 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 by bylo asi fajn. Ale tak to jsou taky detaily. Takže tady jsou Uh, alkohol uh, na vás nefunguje uh, maximálně jako z nějakých 75% nebo něco. Uh, jo, tady si můžete zvýšit i hýlování z bandáží o 100%, to je super, jo. Takže tady jsou, tady jsou, tady jsou dobré věci. V které nepoužívají střelný prach, dobíjíte o 25% rychleji. Tak, to je další věc. Tady máte ty efekty z těch artefaktů a další pozitivní asi efekty v rámci třeba lektvaru a tak dále. Tohle by šlo zmenšit rozhodně možná asi tohle UI. To no, je protože těch efektů může být možná i víc časem. Ale co se stane, když zemřete? Co se stane, když zemřete, je to, že vy se obnovíte znovu, nebo objevíte znovu, Respondete v tom táboře, nějakým to bezpečným, kde je ten totem a ten obchodník a dostanete nějaký negativní efekt. Zrovna teď jsem dostal klamzy, což bylo, že jsem hlasitější o 15%, když se, když se, když se plížím kolem. Vy postupně dostáváte jeden, dva a tři a pak se dokončí kledba nějaká. A teď já už upřímně fakt si nepamatuju, co se stane, když se dokončí kledba. Pak to máte nějak permanentně, ale pak se toho můžete zbavit nějak. A ty kledby, nebo ty, ty, ty negativní efekty jsou různé. Já měl třeba, že jsem měl snížený HP, postupně mi to snižovalo HP, takže to bylo fajn. Já, takže to je další taková mechanika. A to je, myslím, že skutečně už všechno tady. Už tady toho víc jako není, co bych mohl vám o té hře povědět, nebo co vím. Takže zkusíme tady projít dál. uh, náboje, super. Wow, to je džuzda. Wow, to je velký nepřítel. OK. je tady víc nový nepřátelé. Takže rozhodně, co můžeme povědět o Bloodfest je to, že rozmanitost nepřátel, už vím, proč by to dalo podle k tvary tady, je bohatá. Mechaniky jsou dobrý, styl hraní je fajn, příběh je asi v pohodě. Hezky mají namluvený všechno. Tahle hra rozhodně jako stojí za to, abyste jí tak nějak sledovali. Pokud máte volných 12.50 a nevíte, co s ním má, nemáte co hrát a máte rádi tyhle typy her, tak proč ne, rozhodně. Jenom berte v potaz, že tady toho za stolik ještě asi úplně není, toho obsahu, ale do budoucna si myslím, že to bude rozhodně jenom a jenom lepší, nebo těžko říct, nemůžu dát za to ruku do ohně, ani bych nedal, ale působí to tak na mě. No, takže to je, to je všechno, no to je všechno z Blood Westu. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Ne, střílet nebudu, to nemá efekt na takovou vzdálenost. <laughs>